děkuji Ilonie Švihlíkové za její zajímavou přednášku. A teď bych rád otevřel diskuzi. Prosím, vždycky seberu tři hlasy nebo tři dotazy a pak Ilona odpoví a pak by zase nabíral další tři. Takže tady prosím, pokud je o mikrofon, jo, nechám ho tady kolovat, kolega ho bude dotyř. Tady se hlasí. Prosím vás, já vám vřele doporučuju tu knihu si přečíst, protože jsem ji už četl, až si u mě jedna instituce objednala podrobnou informaci o ní. A můžu vám říct, že to stojí za to, není to ztrátem času. Určitě. Za druhé, paní docentka je prezentována zatím v rádiu a všude jako ekonom, ale já vás upozorním, až tu knihu dočtete, tak zjistíte, že se nám zrodil politolog. Je to hlaskavě hozená rukavici Janu Kellerovi, Oskaru Krejčímu a možná trošku méně hlaskavá Jiřímu Pejemu, Bělohradskému a podobně. To je podstatný rys té knihy. To je totiž program. Ta docentka naše, kterou tady máme před sebou, má zřejmě politickou ambice a já to vřele podporuji. Za další. Ivan David založil hnutí Nová republika. Má spoustu ohlasů na internetu, ale naříká, že nemá program. A já se ptám, paní docentky, on se nezajímal o tu vaši publikaci. Jako já to vidím jako jeden zrovna, samozřejmě ne doslova. Za další, když tady měli tu chválu, tak zase na druhé straně potřeba vidět, že ona potřebuje zase velice, tak říkajíc... Ona totiž doporučuje i Pavel Siruček a Vladimír Prokop, kteří na poslední obálce tu knihu doporučují, až to jsou věci otevřené, které to... Moje vřelé přání je, aby si tu knihu přečetli lidé, nebo přátelé, nebo jak jenom nazvat, ve vedení sociální demokracie, což nebude tak jednoduché, jak to znám. Já vás ale ujišťuju, že komunisté to velice pečlivě míní promýšlet, protože si objednali celostránkovou recenzi do Halanovi. Tak ty si to uvědomili. A kde to taky podrobně čtou, jsem zjistil, kam docházím pravidelně, v České národní brance. To už neberou jako přátelskou rukavici. A ona ví proč. Takže to je další taková poznámka. Dotaz. Jak to, že to muselo být v Bratislavě a být vytištěno na Slovensku? To je velice vážná věc. Jestli to nechtěli přijít žádné nakladatelství, to je o něčem svědčí. Za další, prosím vás, já bych řadě doporučoval, nebudu mluvit dlouho, už to skončím, aby prostě nějakým způsobem byli potom jednotlivým dílčím problémům, mikrofon, spoustu, aby byly udělány samostatné semináře. Protože například ty kávlny a tak dále, no, ona ví dobře, paní docentka, že je názor jiný, první, druhá, třetí průmyslová revoluce, začal s tím Engels, mluvím s tou první a tak dále. Čili jsou to věci sporné a je to tohle. Jinak jsem chtěl říct, že s velkým vzrušením jsme měli číst, byste měli číst, když dovolíte, kapitolu, kde se píše o Václavu Cílkovi. To je strašlivé varování, co by se mohlo přihodit lidstvu a této planetě. Mochodem zhodou okolností dneska ráno mluvil v rádiu. Takže to je kniha, která v jistém smyslu přináší optimismus, to je ta transformace, ale já tam zaznívám i ten potom, že ona se vážně bojí, že to všechno může skončit strašivou tragedií. Děkuju. Tak děkuju za dotaz. Kdo další, prosím? Tak tamhle kolega se hlásí. Pošlete tam mikrofon. Dobrý den, mé jméno je Josef Trák a já bych měl takový malinký dotaz. Těch řešení té současné situace je několik a já z médií mám takový pocit, že nám americko-židovská KFO chce připravit ten scénář,
kterýho jsme svědky dneska na Ukrajině. To znamená rozeštvat mezi sebou evropské národy. Už se to objevilo různí experti a já bych podotkl jednu věc, kde se zkresluje a kde se neříká pravda o vzniku eura a o vzniku eurozóny. Pokud jste někdo z vás velice zvídavý, tak vám doporučím knihu od Philipa Morrise, Co nesmíte vědět. Vyšlo to tady v češtině. Je to nádherná kniha, jako kniha paní Ilony Švihlíkovy, která vám otevře hodně oči. A tam je kapitola, myslím, strana 160, která říká a která vysvětluje, jak vzniklo euro. Euro vzniklo proti vůli Německa. On tam píše, s nápadem euro vytvořit eurozónu a společnou měnu přišla Francie a Anglie, když Gorbačov souhlasil s tím, že se Německo spojí a Anglie, Francie měla strach ze silného ekonomického Německa. Tak se rozhodli, že bude dobrý vytvořit společnou měnu, kde budou to silné Německo kontrolovat. Samozřejmě za tichého souhlasu americko-židovské KFO, která v tom viděla šanci, Anglie pak odstoupila a dneska vidíme, jo a to ještě... Prosím, směřujte to spíše na dotazy. Já jen pak se dotazí, ještě tam je zajímavá věc, že dva vrcholní poradci Kohla, který byl tenkrát v čele Německa, byli zavražděni záhadně. Řidiči přežili. Jo, a Kohl je tenkrát poslouchal a odmítal společnou měnu. Takže se ptám, Němci samozřejmě to pak využili, to víme, že německé hospodářství z toho, a ne německé hospodářství, ale hlavně oligarchové z toho mají využit, ale ptám se Ilonky, jestli nevidí taky ten scénář a jak osvětlit lidem a přestat lhát, že Německo původně nechtělo euro a bylo do toho donucené. A ten scénář, když se všichni budou ukazovat na Německo a budou štvát proti národy, proti Německu, vidíme to v Řecku. Děkuji. Děkuju. Další dotaz, prosím. Pošlete to tamhle kolegovi na pravou stranu. Ano, děkuju. Dobrý večer. Já jsem jmenuji Romek, chtěl mu teď pár takových poznámek k tomu. Já jsem člen sociální demokracie, který jsem jako socialista, a proto mě vždycky dráždí to, že v Evropě je neoliberální kapitalismus, v Evropě je sociální tržní hospodářství. A to si myslím, že jako nelze vůbec pochybnit. Máme veřejné zdravotnictví, veřejný sociální systém, veřejné školství, veřejný důchodový systém. Žijeme prostě sociální tržní hospodářství. Tohle nemá s neoliberální kapitalismem společného. Ten byl prostě 19. století v Evropě. Díky bohu je pryč. Další věc, která tady je, že nové technologie pojedou k zaměstnanosti. No to už se rozbíjelo v 19. století, rozbíjeli dělníci stroje, protože se báli, že vezmou práci. Tahle teorie je přece dávno překonaná. Dřív pracovalo 95% lidí v zemědělství. A dneska změnila se struktura zaměstnanosti. Vždycky se změní průmyslovou revolucí, s informační technologie se změní struktura té zaměstnanosti. A ne, že prostě lidi nemají žádnou práci. Tak jako dneska, ten problém není ani tak nedostatek pracovních míst, jako špatná struktura, nám se prostě nepotkává ta nabídka na trhu práce s tím, co je potřeba, protože ten svět se vyvíjí strašně rychle. Mimochodem, na ministerstvu školství se tímhle zabývá, když to není moje primární zaměstnání. Další ještě věc, která mě trošku tady pan Šojble chudák, já teda jako sociální demokrat můžu mít proti CDU různé výhrady, ale rozhodně si nemyslím, že pan Šojble je nějaký ďábel. Nakonec se dohodli i s tou Syrizou, tedy z koalici radikálních levicových stran. Nakonec se všichni dohodli, žádná revoluce se nekonala a prostě byli se dohodnout musí. Takže byl přijatý určitý program a já myslím, že se dohodnou i dál. Takže myslím, že se dohodne i pan Šojble s panem Ciprasem a prostě to bude fungovat dál. Děkuji. Děkuji moc za věcný dotazy. Tak teď bychom ukončili toto kolo a nechal bych odpovědět Ilonu Švihlíkovou. K tomu prvnímu děkuju. Já jsem to trošku jako program, řekněme rámec nějakého programu zamýšlela. Co se týče politologie, tak já mám doktorát z politologie a vždycky jsem se hodně zajímala o ideologie, o jejich vývoj, takže jsem se toho snažila trošku dát. K tomu Slovensku, no já se to mám rozebírat, zkrátka dobře, se mi to nepodařilo tady najít nakladatele, prostě tam, kde to mělo být, tak to nevyšlo.
A pak nějak se mi to dařilo, možná jsem vyhrala špatně, zase jako nechci z toho úplně dělat to, ale když se mi potom ozvalo Slovensko a malé nakladatelství jinakové, tak jsem to vzala, protože už jsem přímě většinou neměla moc nervy na to, jako hledat někoho dalšího a dívat se na to, jak ta knížka ty čísla zastarávají. No, takže. Ale můžu vám říct, že to byl teda velice nepříjemný pocit a nechtěla bych to už teda znovu zažít. K té Evropě, no já si obecně myslím, že probíhá spíše politika zaměřená na to, aby se Evropa oslabila sama, což úspěšně dělá, a tím pádem jako byla menší konkurencí pro Spojené státy. To si myslím, že probíhá. K té společné měně, ta role Německa tam samozřejmě byla komplikovaná i řadou vnitřních faktorů. Nicméně jako je takový ten rozšířený názor, že Helmut Kohl dlouhodobě nebyl příznivcem té společné měny a že do značné míry Německo přijalo tu společnou měnu jakoby výměnou za to znovu sjednocení v roce 1990. Bez zesporu na to asi můžou být různé názory, ale myslím si, že ten postoj Německa je tady opravdu klíčový, včetně té jejich zkušenosti vlastně se sjednocením Marky je tak ujedné. K té Evropě. Evropa samozřejmě má nějaké své sociální základy, měla je vždycky, na rozdíl od Spojených států. Ale to neznamená, že se neocitá v systému, ve kterém je jednoznačně defenzivní a pod tlakem. Jo? To je vidět i na té současné podobě těch politik, kdy vlastně, když mluví toho sociální demokracie, tak to vůbec teda netvoří agendu. Jo? Sociální demokracie je naprosto pasivní a vlastně přejímá ty věci, které vznikly v tom, řekněme, pravicovém, konzervativním táboře, jako to třeba právě ten fiskální kompakt, nebo ta finanční ústava u nás a podobně. Ty politiky té takzvané fiskální konsolidace si myslím o tom dobře svědčí a já tam konec konců píšu o té destrukci těch stabilizátorů. Ty projevy v té politické rovině jsou jednoznačné a já si teda obávám, že jako je jednoznačně vidět, že prostě sociální demokracie určité věci vidět jako nechce. Jo? Já mám pocit, že vy jako a jedeme dál a je to vlastně docela dobrý. Jo? Jako vy nemáte moc jako smysl pro kvalitativní změny, vy je nechcete vidět, jo? A pak to špatně dopadá. Tak, k té druhé, to 19. století, tohle je námitka, kterou slyším všude, prosím pěkně, uvědomme si, že ono, když se lidé přesouvali mezi sektory, že jako bylo kam se přesouvat, jo? To znamená, že ze zemědělství do průmyslu, který se postupně stával tím hlavním sektorem, potom do služeb, což bylo právě v těch 70. letech minulého století, ty služby se staly dominantní, jenže jako taky se podívejme, jako co to je za služby a jak vypadají. Ve Spojených státech zaměstnávají 70% pracovního obyvatelstva a je to typický sektor, který je duální, to znamená, jsou tam ta vysoce placená zaměstnání třeba ve finančním sektoru, anebo jenom ta pracující chudoba, jo? To je to Starbucks a McDonald's prostě a x částečných úvazků a tak dále. My si musíme uvědomit, že ty současné technologie jsou takového typu, že prostě a jednoduše mají velmi vysokou produktivitu a ta otázka je, do jakého sektoru ty lidi budou. Budou všichni jako dělat chirurgii, nebo budou jako všichni dělat vědce a podobně. Jo? Tohle je prostě problém. Ta produktivita práce prostě je vysoká, na tom večer je to, na tom poklesu je to dobře vidět. A tomhle problém je prostě potřeba se postavit čelem. Jistě můžeme říct, že část té nezaměstnanosti má charakter, řekněme, strukturální, znamená, že se míjí ta struktura, která je takzvaně požadovaná s tou, která je k dispozici, ale i vzhledem k tomu, jakým způsobem roste přirozená míra nezaměstnanosti, já si myslím, že to prostě není vysvětlení. Jo? A připadá mi opravdu absurdní, abychom za současné produktivity práce prostě pracovali jako prostě před nějakým 20 lety, jo? To prostě už nedává vůbec žádný smysl, takže si myslím, že je potřeba se nad tímhle minimálně intenzivně zamýšlet. Jeden z těch mírnějších návrhů nedávno dala Mezinárodní organizace práce, tam navrhla ten čtyřdenní pracovní týden, dobře, diskuze, já osobně si myslím, že úplně potřebujeme tu práci redefinovat, protože potřebujeme trošku jakoby víc sladit to, čemu říkáme práce a zaměstnání. Jo? Často práce velmi užitečná činnost a o řadě zaměstnání to vůbec nic nedá. Jo? To znamená, tady je obrovská disproporce, kterou prostě budeme nutně muset řešit. Představa, že prostě dneska už jsou továrny, které jsou plně automatizované a že to jako nic neznamená a že ty lidi se jako nikam přelejou, oni se nikam nepřelejou prostě. Jo? Prostě už to jako tak není.
Přesto vaše bonus se to jako nějak samoudělá. Když se podíváte dneska třeba na Spojené státy, tak tam dokonce byl jeden čas takový jako optimismus. Super, prostě ty fabriky se vracejí z Číny zpátky do Spojených států. No oni se vracejí, to je pravda. A proč? Protože jsou plně automatizovaný. A levnost pracovní síly v Číně už nehraje žádnou roli. Jo? Tak potom se samozřejmě vracej, jo? Takže tohle je potřeba vidět. Jinak tahle témata, já tam uvádím pár zamyšlení, trošku o tom píše i Krugman, třeba v těch svých popularizačních článcích, hodně se tomu věnuje i Skidelsky, intenzivně třeba i The Economist, jo? To prostě, to už jsou dneska mainstreamový témata, od nás se všimněte, že jako je to pořád jako radikální, prostě Economist se bude s těma lidma přebytečnýma, jo? To znamená, tahle ta témata opravdu jakoby na západ od nás rezonují. To neznamená, že vždycky není možný upravit vzdělanostní strukturu, že není možný upravit strukturu ekonomiky, ale prostě nemůžu se tvářit, že se to neděje, tyhle ty věci. Co se týče pana Schäubleho, no, bojí se já rovnu. Schäuble je představitel německé politiky, která je za A hloupá a za B neefektivní. Je to člověk, který absolutně nerozumí makroekonomice. A já musím říct, že se setkávám hodně s tím, že německá hospodářská politika je u nás obdivována, především lidmi, kteří makroekonomice nerozumí ani zamák, protože jinak by museli vědět, že německá hospodářská politika má na proti sobě veškerou kritiku odbornou, která snad existuje, včetně té domácí vlastní, jako je třeba Heider Flassbeck, bývalý ředitel UNCTAD, což je špičkový německý ekonom, Wolfgang Minchau, další komentátor Financial Times a tak dále a tak dále. Já se moc omlouvám, jestli budu působit příliš agresivně, ale mě prostě tyhle ty úvahy a oni se nějak dohodnou a bude to dobrý. Nezlobte se na mě, to je opravdu čilý socdem oportunismus tohle. Tak, tamhle se hlásil kolega, pak tady a pak tady, ano? V tomto pořadí, tak prosím. Ano, máme. Já se vám podívám na mikrofon, jestli funguje. Teď mě slyšet? Ano, máme velkou recesi. Ta velká recese si vyžaduje velkou transformaci. Ale transformaci v co? Co má být cílem transformace? Zatím pokusy jednotlivých zemí, mám na mysli Sovětský svaz třeba a východoevropské země, transformovat to, co je, něco, co by mělo být, když mi dovolíte, selhalo. A já si myslím, že je potřeba teďka přemýšlet o tom, co transformovat v průběhu té velké transformace. Děkuji za dotaz, prosím. Moje jméno Michálek. Já bych možná jenom malinko k tomuhle, trošku s tím souhlasím, myslím, že nemůžeme transformovat na něco, co si nemůžeme představit, tak paní Švědíková říkala, když si něco neumím představit, tak to nemůžu dělat. To znamená, že nás to ještě čeká, že někdo z nás si neumí představit, co si budeme transformovat, takže věřím, že to přijde. Nicméně dotaz, zajímá by mě váš názor na teorii základního příjmu, jak to vidíte. Děkuju za dotaz. Tady kolega Peskot se hlásil, že jo? Tak, prosím. Já bych měl dva nebo tři dotazy. První dotaz je, jestli tam v té koncepci uvažujete jenom s těmi zeměmi, které se dnes nazývají jako vyspělé, mohli bychom říct zemi OECD třeba, a nebo teda jako s celkovým vývojem a vlivem těch zemí, které do této kategorie nezařazují. To je první věc. Druhá věc je, prosím vás, k té mizející práci. Já se domnívám, že máte plnou pravdu v tom,
že problém mizející práce tu existuje a že je do jisté míry i chybou sociálních demokratů, že se zabývají tím pouze jako otázkou flexibility práce a nikoliv jako otázkou mizející práce. Tam ovšem by mě zajímalo, jak si představujete tu redefinici práce, že jo, jakým způsobem. A třetí otázka je v tom, obávám se, zda nepřeceňujete, nebo zda levice nepřeceňuje celou řadu prostě akcí, jako byla ta americká, jako je dneska Syriza, jako je Podesermos a tak dále, které vybuchují, mají do určité míry davový charakter v první momentu, ale v podstatě nemají tam onu nějakou stmelující, organizující faktor, který by vedl k jejich udržení. Všechny jsou dočasné. A já se domnívám, že takhle teda v této iluzi žije teda řada lidí z levice. A vždycky očekává obrovskou změnu. Děkuji za dotaz, to byly tři dotazy, takže nechám teď odpovědět zase Ilonu a pak budou další dotazy. No, co má být tím cílem? Já jsem se snažila tady načrtnout ty jednotlivé prvky nebo ten rámec. Já bych asi nepoužívala žádná z těch slov, která do značné míry byla zdiskreditována. Já bych prostě řekla, že cílem má být společnost, ve které člověk bude mít důstojné postavení, společnost, která bude orientována humanitně, bych řekla, obecně. Která nebude prostě dominovat kategorie zisku, k čemu ještě ostatní, ale třeba technologie, konec konců směří. Jestli tomu dokážu dát název, myslím si, že ne, a myslím si, že to ani není možná tak důležitý. Spíš se jakoby zamýšlet možná nad tím jednotlivým, nad tím celkovým takovým rámcem, když ty jednotlivé body jsem se snažila tam dát. Základní příjem. Já o něm tam stručně píšu právě v souvislosti s prací. Je to jeden z návrhů, který právě reaguje na to, že řada, velká část, stále větší část populace je vyčlenována z toho trhu práce. Je to zároveň vnímáno i jako emancipační nástroj, takže ho tam uvádím jako jednu z možností. Pokud se zeptáte přímo mě, tak musím přiznat, že já nejsem žádný velký fanda základního příjmu. A ten důvod je jednoduchý, když tam mám tu velkou transformaci, pořád si myslím, že jsem docela, zůstávám realistou. A tady nejde o financování toho, jo. To samozřejmě dá zařídit, aby se to financovalo, to není ta hlavní překážka, ale já tam prostě vidím určitě jakoby morální rizika. A vidím je tak velký, že upřímně řečeno si myslím, že je mnohem hodnější redefinovat práci, k čemu se nedostanu. Neříkám, že ten základní příjem není zajímavá idea, ale zkrátka dobře, není to v mém vidění světa, i když jsem ho tam zahrnula. Ty vyspělé země, děkuji za ten dotaz, ano, ta knížka je dominantně směřována na ten takzvaný západ, já to používám jako v tom geopolitickém smyslu slova, a to hlavně proto, že ten systém, ve kterým žijeme, ten západ stvořil. To je jedno dílo. Teď se mu to vrací samozřejmě jako bumerang, takže já se domnívám, a to souvisí s tou další otázkou, kterou jste položil, že to bude muset být právě ten západ, ten jakoby sám vnitřně se změní, teda u toho pozitivní nebo to negativní cestou. To neznamená, že ty ostatní země jako jenom koukají, jako je Čína nebo Rusko a podobně, ale zkrátka dobře, mají určité zpoždění, jsou na jiném trošku vývojovém stupni a řeší problémy jiného typu. No? A je to bohužel pro ně velmi dobře vidět. Já jsem nedávno psala článek na Lidský listy o Číně a Spojených státech, jako Ying a Yang. Čína je země, která vládne práci, a Spojené státy vládnou kapitál. V kapitalismu vítězí kapitál. Nebo si tohle prostě Čína neuvědomí. Prostě tyhle ty země, abych tak řekla, nehrají na vlastním hřišti. Tady na cizím hřišti, podle cizích pravidel. A můžou být natolik šikovní, že se jim tu a tam bude dařit vyhrávat. Ale to neznamená, že vyhrávat. No, to už je potom jakoby úkol jiného typu. Takže skutečně si myslím, že ta základní změna přijde ze zemí západu. A se vší úctou k Syrize, k Podemos, a to považuji za strašně důležitý, inspirující, důležitý to studovat, kriticky samozřejmě i všechno, ale myslím si, že pro zásadní systémovou změnu potřebujete změnu v systémově důležitých zemích, jako ve Spojených státech. No. Prostě představa, že systémová změna vznikne jako v chudém Řecku, podle mě ne. Jak si to můžu přát, si myslím, že to je vrcholně nepravděpodobné. No.
Tak, ještě to byla jedna otázka. Jo, teda definice práce. Ano, já si myslím, že dneska jsme ve světě, kdy je veliký rozdíl mezi, řekněme, užitečností, potřebností, zaměstnání a práce. Ta diskrepance je tam hodně velká, to se týká nejenom té ženské pečovatelské práce, která se jakoby odsouvá bokem jako nedůležitá, ale myslím si, že vůbec se nereflektuje demografický posun těch západních zemí, to je to, co mají víceméně společné. A to jsou práce, které mají charakter veřejného statku a tím pádem potřeba financovat z daní samozřejmě. Ať je to prostě sociální práce, práce ve vědě, ve výzkumu, v obnově životního prostředí. To znamená, ty práce je obrovský množství, ale není dneska nazírána jako zaměstnání. Jo? A tohle to potřebujeme sladit. A na to potřebujete co? Na to potřebujete mít zdroje. To znamená, ty daně, které tady figurujou jako dominantní forma toho společenského přebytku. Jo, to je podle mě možnost, která je realističtější a která podle mého názoru nenese v sobě podle mě velký morální riziko jako ten nepodmíněný základní příjem. Jo, asi tím nějakým způsobem. Já tam potom rozebírám na některých dalších příkladech. Samozřejmě by to souviselo i s tím, jaká je pozice ženy, tam samozřejmě taky je, protože konec konců ženy a lidská práce je jeden z těch stabilizátorů, jeden z těch stabilizujících faktorů, na kterých ta společnost vůbec stojí, a ten je taky samozřejmě narušován. To, co je fascinující na kapitalismu v té současné fázi, je, jakým způsobem je obrovsky sebedestruktivní ten systém. Jo, ten systém skutečně si pod sebou tak intenzivně podřezává tu větev tý nenasytný, obrovský, neuvěřitelný hamižnosti a nenaženosti. Ale ten problém je, že podřezává to větev i pod náma, protože my v tom systému ještě jsme. Jo, ještě pořád jsme tomu součástí. Tak, děkuju. Teď prosím další dotazy. Tam je kolegyně vzadu a pak pan doktor, ano? Takže prosím, kolega vám tam pošle mikrofon. Ještě než tam dojde mikrofon, já bych vás rád upozornil, že v nejbližší době tady vyjde knížka o nepodmíněném základním příjmu, kterou napsal španělský ekonom Raventos, a ta kniha se jmenuje Materiální základy svobody, ano? A tento ekonom tam sleduje jak ekonomické důsledky zavedení základního příjmu, tak tam sleduje i ty morální dopady, ano? A morální důvodění základního příjmu. Velmi doporučuji tu knihu a doufám, že také tady uděláme prezentaci té knihy. Asi bohužel bez toho ekonoma. Tak prosím. Renata Hanšová, já bych poprosila Ilonu, aby definovala to morální riziko, které v tom bezpodmínečném základním příjmu. Teď já si pod tím neumím nic představit. Tak, pan doktor Tejkl. Já bych se vrátil k tomu, čemu se Marxismu říkalo absolutní základy, to znamená výrobní stroje a podobně. Tady byla úvaha o zásadní změně technologií. Rád bych připomněl jednu věc, že ještě než přišla ta vlna v 90. letech používání počítačů a tak dále, tak Arthur C. Clarke hovořil už o replikátoru, čili o trojrozměrném kopírování, ale napsal, že trh bude tenkrát v podstatě mít jako předmět v zásadě matrice, programový software, a ono to vypadá, že dokonce tato věc ještě byla příliš málo radikální, protože mluvíme-li dneska o sdílení na jedné straně a o kopiích hmotných a tak dále, jako předmět replikátorů, které by vznikaly teda lokálně v těch centralizovaných strukturách, tak ten zvrat může být ještě podstatně větší, než se vůbec autor sci-fi, známý samozřejmě, Arthur C. Clarke, vůbec domníval. A druhou věc bych jenom podotknul, tam se hovořilo o kolektivní akci a můj dotaz by směřoval na tom, jestli teď Tereza Matějčková napsala do Lidových novinách v orientaci v zásadě útok proti kritice dialektického rozumu, což je druhé významné dílo Sartra, a napadla tam právě fenomén takzvané skupiny, napadla ho s tím, že prakticky z toho udělala totalitní záležitost, z té knihy udělala prakticky knihu na tu fašistickou, jak se zdá. A jenom proto, protože otázka skupiny jako kategorie, kterou se Sartre zabývá v tomto díle, tak má právě do značné míry řešit celou tu záležitost s kolektivní akcí. Něčím, že prostě dosáhnete toho, že se začnou věci hýbat. Čo já bych upozornil, víceméně nebyly to dotazy, omlouvám se, nicméně domnívám se, že to může případně být i podnětem pro další úvahy.
Děkujeme. Třetí dotaz, nebo kritika, námitka. Hlásí se někdo? Tady, prosím, paní doktorce. Děkuji pěkně, já doufám, že budu jasná. Jak si z toho všeho, co tady bylo řečeno, a já si nesmírně vážím paní docentky, tak vyplynulo, doufám, že tedy ekonomika má sloužit, nebo by měla sloužit úrovni společnosti a lidí. A já bych jaksi zdůraznila, že to neoliberalismus v 70. let sliboval. Neustále všechny změny, které byly, tak byly ku prospěchu zaměstnanosti, úrovně lidí a tak dále. A my dnes už můžeme docela jasně říci, že to byly většinou veliké lži. Čili můj dotaz v podstatě je, nebylo by dobré tyto lži nějakým způsobem jaksi popsat, udělat jejich seznam a předložit to jako téměř tedy obvinění ze zločinné činnosti. Jak si rozdělit to, co bylo pozitivní a to, co negativní. A těch lží bylo opravdu hodně. Když si vezmete dnešní právo, tak tam je opět jedna z lží. Já tomu nerozumím, těm finančním záležitostem, ale je tam něco, že se chystá ve finanční sféře v celé Evropě a to, že má přinést konkurenceschopnost, je vůbec, si myslím, téměř zločinný pojem, ta konkurenceschopnost, a že to má, jak si přinést zase řešení problému, to je zase nová lež. Takže já se ptám, paní docentky, jestli by nebylo ty všechny lži, jak se udělat místo z nás. Děkuji za dotazy, takže zase nechám odpovědět Ilonou a pak bude další kolo. Já začnu od zemtny krásně, že černá kniha neoliberalismu. Jsou jednotlivé jakoby, kritiky, nevím, jestli je sumář, tomuhle se velmi intenzivně věnuje Joseph Stiglitz obrovským nasazením a úžasným způsobem najdeme kritiku třeba Washingtonského konsenzu v jeho knížce, která u nás mimochodem vyšla pod názvem Jiná cesta k trhu. To mě uchvátilo, jsme u toho, jak vychází v nás knihy. Ta knížka se v originále jmenuje Globalization and its Discontents. Jo. A u nás to vyšlo jako Jiná cesta k trhu, a se by to nepomohlo. Tak je to každopádně zajímavý nápad. Já tam mám samozřejmě některé jakoby, zmínky, především ohledně toho trhu práce. No, ohledně trhu práce tam ty dopady jsou poměrně dost jednoznačné. Nejvíc zahláme ze Spojených států, ale zdaleka nejenom za ně, takže to je možná trošku inspirace. Jinak, že ta ekonomika má sloužit, to je jednoznačný, ono tak původně ta věda byla konec konců zaměřená, ale jakoby, ten současný systém samozřejmě vede k tomu, že se staví na piedestal, to znamená nad všechny ostatní. Mimochodem o tomhle i velmi krásně píše Piketty ve svém kapitálu 21. století, kde právě říká, že ekonomie se prostě musí dostat dolů, takzvaně to znamená mezi ostatní společenské vědy. Já bych řekla, že v českém prostředí hlavně potřebujeme návrat politické ekonomie. Jo, to, co mě jakoby, hrozně irituje, je takový to, jako že se někdo třeba někým dohodne a něco udělá, a teď to jako má jako pro oba stejný dopady, nebo jako se to jako neutrálně někde vyšumí. Jo, ono to má jako různé dopady na různé skupiny. Jo, a to je právě to, co potřebujeme dostat zpátky do hry, aby to bylo běžnou součástí diskuze, než nějaké opatření prostě tady slítne a takový ty úvahy, všichni si polepší. Vznikne 100 000 nových pracovních míst, jo, a tyhle ty prostě keci, pardon, já to nemůžu říct jinak. Jo. Protože prostě vždycky je tam jako někdo poškozený, nic nemohu mít, a to je ta politická ekonomie, prostě jednotlivý zájmy, odkrývat zájmy těch jednotlivých skupin, jo. To je podle mě docela klíčový. A taky vidět ten makro, jo, prostě chápat, co mi to udělá prostě s národním hospodářstvím, když budu podporovat investice a la Amazon, jo, jsme tady jako MDA, co mi to prostě udělá, jak se prezentuji jako ekonomika, jakou dávám přidanou hodnotu, jakou si fixuji úroveň mest a podobně, jo, trošku jako národohospodářský myšlení.
No, ale to já tady moc nějak nevidím, tak radši přeji další otázce. Moc děkuju Mirkovi, který jako je, byl pro mě důležitý pro řadu diskuzí a i právě části o tom společenském přebytku byly hodně inspirovány a já tam cituju, protože v tomhle ohledu musím říct, že tvoje články mě hodně inspirovaly a vedli mě zase jiným způsobem přemýšlení. Samozřejmě mě napadl Star Trek hnedka, jestli znáte, my se možná na to díváme jako na nějaký jako seriál, ale uvědomte si, že je to americký seriál. A je tam teda jednak ten replikátor, že je ta mašinka, která vám vyrobí cokoliv, co chcete, nebo vytvořit, jo. A nejsou tam peníze. Takže to jsou samozřejmě, jakoby, jo, protože ve chvíli, kdy jako ta směna získává novou podobu, tak samozřejmě ty peníze na to musí nějakým způsobem reagovat. K tomu nepodmíněnému základnímu příjmu, já ho tam mám popsaný, jak jsem ti říkala, Radko, nebo ne, tobě, všem. Já si myslím, že ten nepodmíněný základní příjem je hodně závislý na tom, kdy je zaveden, jaký jakoby, fázi rozvoje toho společnosti. A tím morálním rizikem, já si domnívám, že prostě by ta společnost nemusela unést to, že prostě všichni dostanou určitý příjem a některé skupiny prostě jakoby, tu práci pro společnost jako nedodají. Jo? A já si opravdu myslím, že tu společnost může morálně rozložit. Možná je to můj zásadní omyl, já jsem protestant, aby jsme teda enormně blázni, jako budeme práci jako docela důležitou hodnotu, tak taky možná tím, že se v tomhle ohledu mýlím, ale já si opravdu myslím, že je spíše potřeba se zamýšlet nad tou redefinicí práce, nad tím, aby ten člověk mohl být užitečný jinými způsoby, než třeba dneska. Tohle prostě, já se toho trošku bála, se přiznám, jo? Je to možné, že to je nějaká moje omezenost, daná právě třeba tím hodnotovým zakotvením, ale myslím si, že jsou lepší možnosti, jak vyřešit ten problém s pracovní úsporní technologií. Tak, prosím, další dotaz. Já bych ještě ty, kdo se nedostali slovo. Dáme kolega, prosím, ano. Dostanete mikrofon chviličku, tam k vám běží. Zkuste mluvit blízko do toho. Ze spoda s máčkou červený knoflík. Červený knoflík ze spoda s máčkou, měl by sám to rozsvítit. Ano, ano, mluvte blízko. Musíš tě s ním. Jo. Úplně do něj. Tam je možná už technická závada, že už došly baterie. Takže budete muset hodně křičet. Když tak křičet můžu, ale teď vypadá, že funguje. Nefunguje. Hodně křičte, vy jste mladý, máte si mít. Když mikrofon funguje nebo nefunguje, k tomu příjmu mně připadá, že kdyby dostali základní příjem všichni na nějaké úrovni základní skutečně, která člověku zajistí slušné přežití, nikoliv luxus, tak by to byl výrazný pokrok vůči dnešku, kdy máme skupiny obyvatelstva, které taky neodvádí práci pro společnost, dokonce vykonávají práci proti společnosti a bylo to astronomické částky. Utopie státy nebude to pomělat, ale nevím, jestli to mám tady co zapojat. Jaký popisovala paní Švarbecka na spisovatelé Štěpila Fantazy, že ta má háček v tom, že je výrazně středostavovská a výrazně bílá. Ale nevím, jestli to má smysl tady rozebírat a hledat nějakou lepší utopii. Co jsem se chtěl zeptat, že globalizace vedla k tomu, že zboží cestuje kolem celé země koule, pro kapitál neexistují hranice, ale ty hranice stále existují pro lidi. Jak dalece by pomohlo ty hranice pro lidi odstranit? Nechat prostě lidi volně cestovat, stěhovat se jak chtějí, zrušit železnou oponu kolem Evropy, zrušit koncentráky pro uprchlíky a prostě tak jako cestuje kapitál přes ten svět a zboží, nechat cestovat lidi. Děkuju za dotaz. Prosím, kdo další? Kdo další se hlásí a ještě neměl slovo? Tady kolega, tady se hlásí.
Na hlas, mluvte hodně na hlas, došly baterie u mikrofonu. Ty jednotlivé kongradivé vlny, to je něco vždycky jako přechod mezi pazurkovým nožem a bronzovým nebo ocelovým nožem. Takže nakonec ty technologie sice nějaký přijdou, třeba můžu být pracovat u sportu, ale nakonec se rozhodne to, kdo, jak se jich zmocní. Jestli se jich zmocní kapitál, anebo jestli se jich zmocní kooperativní společnost. Takže to je otázka politická, jako ty 3D tiskárny budou fungovat tak jako tak. Ale bude záležet na tom, kdo je bude vlastnit a kdo bude z jejich práce a z jejich efekt, kdo ten efekt bude užitkovávat. Tady bych měl jednu poznámku, nakolik vidíš, Ilono, tam fenomén konkurence, která sice z toho krátkodobého hlediska je velmi efektivní, že se najednou každý nějakým způsobem snaží. Ale z dlouhodobého hlediska je to vlastně destruktivní, protože je to vlastně nějaké nepřátelství a vlastně zužujete nějaký takový prostor a vlastně musíte se soustředit na ten boj a na přežití sebe sama a nikoli na přežití svých dětí a vnoučat prostě, jako těch máte stále míň a míň, protože na ně nemáte čas, nemáte na ně síly. Čili nakonec ta kooperativní společnost se na tom začátku je pomalejší, méně efektivní, protože musíte s někým spolupracovat, někoho to musíte naučit, přesvědčit, ale z dlouhodobého hlediska nakonec je efektivnější. Ten černý scénář, který si tam načetla, není ale na věky. Já mám dojem, že třeba by si oni koupili čas na kolik? Na 30 let? Na 20 let? Na 40 let? Tak jako tak by ty objektivní problémy té společnosti jednoho dne krásného stejně vykypěly. A ještě horším způsobem, než mají možnost to řešit teď. Čili poslední jako, a otázka, jakou kolektivní nebo jakou společnou akci, nebo jakým způsobem, jakými směry by se ta společná akce měla vyvíjet. Jakou máš hodnou představu? Děkuji. Tak to byl druhý dotaz, teď třetí, prosím. Je to ještě nějaký třetí dotaz? Pokud ne, tak pan Sedlář znova teda. Aha, tak tamhle ještě nemluvil kolega, prosím. Ne, slečna. Nebo slečna, pardon, já tam nevidím. Kdo se hlásil tam zemlou? Tak, tak prosím. Rovnala kameru, tak já se hlásím. Tak prosím, nahlas. Já budu nahlasat, abych byl tady do třetice, nechtěl jsem. Ale vzpomněl jsem si ze studií na Marxův kapitál, když tady mluvíme o těch východiscích a jak vlastně nastolit to, aby ta moderní technologie přišla tomu, komu by neměla přijít a tak dále. V kapitál je taková zastrčená kapitolka, o které jsem od těch dob už neslýchal, která se jmenuje dvojí expropriace. Tedy první vyvlastnění, první expropriace, akumulace kapitálu, vyvlastnění malých výrobců. A potom Marx si dovolil už předvírat náš tedy moment, kdy přímo, jak uvádí, světem vládne finanční kapitál a není další cesty. A pak nastupuje jako východisko druhá expropriace, to znamená vyvlastnění, jinými slovy revoluce. Tady už je otázka, protože on si představuje, že to provede stát, jak si nějaký parlament či co. Ale jak vidíme, tak sociální stát je na úmrť. A parlament takovou věc odhlasuje. Takže já jenom připomínám tu prozíravost Marxe a jistou, řekl bych, obavu, že jiná cesta než násilná expropriace asi nebude. Děkuju a poprosím zase Ivonu za odpověď. Tak to první otázka byla o mobilitě. To, že kapitál je vrcholně mobilní a že v tom je jeho síla v období globalizace, to je jasné, protože se umí rychle pohybovat, ale nejde jenom o tu rychlost, ano, jde především o to, že on je schopen díky té rychlosti a té globální podobě uniknout před svými následky, no, může vždycky utéct, když to národní stát jako nikam neuteče. Co se týče těch lidí,
jako jedna věc, jestli to je možné, a druhá věc, jestli to je žádoucí. Já si nejsem jistá, že je žádoucí, aby se lidé putulovali jako nomádi. Já si myslím, že naopak je dobré mít kořeny k nějakému místu, k národu, k vlasti. Prostě já si to možná staromovně, ale já takhle uvažuju. A to neznamená, že budete té mobility nějakým způsobem jakoby bránit, ale ona do značné míry prostě odráží disproporce, které existují, ekonomické, sociální, geopolitické, a ty vždycky někdy jakoby vyřeznou, že jo? A pak si s nimi nevíme rady. Ale to je všechno následek toho systému právě, jo? To je uvnitř, to znamená, já si spíš myslím, že by bylo lepší jít tou cestou omezit tu mobilitu toho kapitálu, no? než nebo omezit tu ekonomickou důležitost, než jakoby nutit, aby se lidé pohybovali se tam. Tak. Ty technologie, teďko jsem to správně poznamenala, ale samozřejmě, že ta technologie vždycky nabízí jakoby různé možnosti uchopit, no. To je i ta akta, tam je to krásně, prostě máš technologie, které můžu vzít, jak ukazují Piráti, dobře, na té bázi sdílení spolupráce, a tam už to ta spolupráce předpokládá, protože bez ní už to prostě nejde, no, není možné. Ale potom je právě tady ta akta, nebo ESA, já zneužívám technologie k tomu, abych udržel rentu, udržel monopol soukromého vlastnictví a ještě spíš pincloval lidi. To znamená, to je jasný, jakoby, že umožňuji obojí. Ale otvírá to i jiné možnosti, které třeba ta průmyslová revoluce, první, druhá, prostě neotvírala. To znamená, ty moderní technologie to umožňují, což není nutnost, ale možnost samozřejmě. Fenomén konkurence, spolupráce, to si vlastně myslím jednoznačně tady řekl. Vždycky se říká, jestli je člen konkurenční tvor nebo spolupracující tvor, no tak samozřejmě je obojí, ale platí, že prostě ve chvíli, kdyby lidé nespolupracovali, tak asi nikdo z nás nebude sedět. Pobyli jako všichni mezi sebou. No, to znamená, že ta spolupráce, v jakém rámci funguje, jaká má nastavená pravidla a podobně. No, mimochodem, ta představa, že ten trh je nástrojem konkurence pro všechny subjekty je naprosto milý. No, já jsem o tom tady ještě nehovořila, ale myslím, že bylo dobré jakoby říct, že ten rozpor mezi trhem a plánem, který je nám často jakoby vnucován, že jo, plánovaná hospodářství, to je podle mě naprosto falešný rozpor. Jo. Trh není dominantní za kapitalismu, před ním bude i po něm. Jako, ale hlavní, jakoby, co je na těch stranách, jaké subjekty tam jsou, jo? Že jakoby, jestli je trh nebo ne. Mimochodem zrovna dneska, v současné době, ti nejsilnější aktéři se vyznačují tím, že se umí perfektně tomu trhu vyhnout. Když se podíváte na národní korporace, no, tak to je prostě jako maximální plánování, to jsou obrovské plánovací jednotky. No, si uvědomujeme. Tak a k té společné akci, tak já jsem se snažila tam něco k tomu dát. Já si myslím, že to, co můžeme dělat, ne že můžeme, a přímo musíme dělat, je zcela dialekticky do tohohle systému dostávat ty prvky toho nového systému. Ale to nejenom na úrovni politické, ale i na té úrovni ekonomické. Jo, což jsou třeba družstva, nebo musí různý formy sdílení spolupráce, který v tom systému musí začít postupně bopnat. Tak jasně, že budou na začátku minorita, to nevadí. Jo, a prostě musí být schopný jakoby, se rozmnožovat, abych tak řekla, až se to nakonec překlopí. Jo, dostávat a udržovat v tom systému tyhle ty pozitivní prvky. Jo, to je důležité, protože to jako nebude jako z ničeho nic, jako ona, to si myslím, že je relativně méně pravděpodobný. No a v souvislosti s tím aktuálním dneškem, samozřejmě na první místě mír. No. Jo, to znamená jako povinností těch, kteří chtějí velkou transformaci, prostě odmítat válku. Jo, to je absolutní priorita. No, absolutní priorita prostě je mír. Odmítání války, a tím nemyslím jakoby jenom jako deklaratorní, ale prostě stavět se proti těm, kteří vyloženě tuhle cestu preferujou. Včetně některých médií, že jo, který už se jakoby úplně na to těší. Včetně vojenského průmyslu a komplexu a jeho zájmu, jo, tyhle ty věci vyklíčovala. Protože jako ve chvíli, kdy je situace válečná, tak jako velkou transformaci jako můžeme nechat nádech. Takže obecný trend dostávat ty prvky, tyhle ty z té velké transformace z toho pozitivního scénáře do toho systému. To může být milion různých věcí, různých podob, prostě sdílení ekonomiky, jiných peněz, jiných ekonomických struktur, politických hnutí, spolupráce mezi sousedy, ten, jo, prostě od malička až po ty věci větší. Ono to má i velmi zásadní edukativní efekt, protože ten současný systém lidi vede k tomu, nebo nás vede k tomu, abychom si šli po krku, že abychom konkurovali, škrtěli se mezi sebou, kdo dostane to pracovní místo a to ne, abychom si nedůvěřovali, abychom byli pasivní.
pasivně, jako se bál, že jo. To znamená, ten systém nejlépe narušíme tím, že budeme dělat přesně opak. Jo? Což je náročný, to znamená, jako se důvěřovat si, že to, se, to vzniká na těch sociálních vazbách, pokoušet se o tu spolupráci, rozjíždět společní projekty, hnutí, družstva, co já vím, to všechno. Jo? Prostě vnášet tam tyhle ty cizorodné prvky. Jako když se brání organismus, že ho napadání, tak tam vnáší jako tyhle ty pozitivní. To si myslím, že je důležitý a to bychom měli dělat. Samozřejmě si být celá realisticky vědomi toho, že Česká republika nebude první na řadě, to ani náhodou, k nám ty vlny jakoby trošku až dojdou, ale to zároveň znamená sledovat to zahraničí, samozřejmě poučovat se z něho, jak teda inspirace. Případné chyby. A k té revoluci, já tam mám tu transformaci, že to vlastně jakoby zakládá postupné, že jo, změny, no, nějakou prostě cestu, která směřuje, co tam jim nedojde, ale prostě směřuje někam, teda k té tomu pozitivnímu, humanitnímu scénáři vývoje, dejme tomu. Revoluce, já si myslím, že toho slova se tady jako, nevím, že tady zmané, ale obecně jako vyvolává, už jenom švarvoce. Prostě revoluce je kvalitativní změna systému, jako, to není potřeba jako se toho slova bát. Revoluce má podle mě jako několik zádrhelů, tak nevím, takový to, že požírá vlastní děti. Otázka je načasování, protože v systému chaosu, velké dynamiky, to jako nebudete mít úplně pod kontrolou, za prvé. A za druhé, vždycky musíte mít připravený strukturu. Jo? Revoluci vyhrává ten, kdo má připravenou strukturu. Vemte si třeba Egypt, že jo? Proč tam vyhrála muslimský bratrstva? Protože byli připravenou strukturu. Jo? Hnutí, strukturovaný, organizovaný, z pověstí a tak dále a tak dále. A potom teda potom musela dosáhnout jiná struktura, armáda z podpory zvnějšku, že jo? Jak ním, jo? Ale je to prostě hrozně riskantní. Je to revoluce vrcholný chaos. Otázka, jestli to vůbec jde řídit, jako já to jako nepreferuju tuhle situaci, jo, protože se může velmi rychle zvrtnout a když se objeví jiný dobře organizovaný aktér, tak to může velmi jednoduše ukrást a konec konců s tím už taky máme nějakou zkušenost. Jo. Takže já se spíše příznivcem té velké transformace a toho postupního vkládání těch, řekněme, cizorolých prvků do tohohle systému. Tak, děkuju moc, poprosím další dotazy, nejprve ale toho, kdo se ještě nehlásil tady, kolega. Tak já se nechám Šulca, jsem tady poradce, ne tady, ale jsem poradce odboru, takže řadu těch výtek a těch kritik ohledně práce, ohledně mest a tak dále, jsem si poznamenal a byl velmi vážně. A protože se zrovna taky nějaký pátek známe a máme možnost se špičkovat, tak já si dovolím využít té báječné nahrávky od pana kolegy, který oprášil tu dneska napomnotou nicméně platnou Marxovu tezi o dvojí expropriaci. Dodávám s tím, že ani Marx nikdy nepochyboval o maximální schopnosti improvizace a flexibility kapitálu, protože to je jediná šance, může přežít. A tam se, Tomko, ta původní vize byla taková přece, že kolabující velké korporace bude muset ten stát ze společenští, aby se ten systém rozsypal český výšek. Říkám to dobře, tady jsou kovatě, že s tím jsem já, takže jako nedělám si čáku. No a já jsem měl možnost v roce 2009, když Česká republika byla předsednictví v Evropské unii, za odbory do toho Bruselu jezdit a potkávat na chodbách desítky vyděšených politiků a různých expertů, kteří měli fyzický strach, že teda v tomhle tom průšvihu ta revoluce je otázka 14 dní, možná týdne v Evropě, tím jak se jak ten systém kolabuje. Není to tak dávno, je to 5 let. Že? A událo se přesný opak toho, čeho se obávali. Přece ten rok 2009, 2010, okamžitě pod pohrůžkou celoevropské sociální revolty, se tedy revoluce, ten stát, ty politikové, se natolik, dámy proměnou, podělali z této vidiny,
pro ně likvidační, že ze státních prostředků zasanovali ty krachující banky, pojišťovny, penzijní fondy, etc. etc. Takže došlo k pravému opaku. Já si myslím, že to byla nejtěžší revoluce na evropském kontinentu za poslední 300 let, kdy ten finanční kapitál díky té své hbitosti, chytrosti, znalosti kapitálu, znalosti Marxe, prostě udělal to, co nikdo nečekal, že si podmanil ten stát. A otázka zní, jo, mýlím se, či Děkuji za dotaz. Kdo další, prosím? Hlásí se někdo? Tamhle kolega, který ještě nemluvil, ano. Já jen takovou drobnou poznámku, když tady se hovoří o těch věcech, které se týkají konkurence, dělby práce, globalizace. Já se domnívám, zda by nebylo vyhodnotit pád říše římské, která měla taky obrovské vrcholy, jako my se dostali na vrchol a nevíme, prakticky mluvím za sebe, co dál nedáme. A přitom nás sežrala rakovina, která byla v pár barbarů, neměli jsme sílu, ztratili jsme vojenství, oligarchie, kdy u nás jsou oligarchie, různé mafie, různé spolky, které si dělají, co chtějí. Vlastně jsme zapomněli na to základní sedeští. Prostě najednou se nám se nahrne z Indie. Vy jste to viděli, já jsem to tam viděl, to je šílených lidí. V Číně šílených lidí. V arabských zemích se to chodí Egypt, jak Turecko. Prostě nás najednou takhle změní a bude úplně jiná kvalita, ne kterou, který se tady hovoří, další kvalita, vyšší kvalita. Ale zase se vrátíme do nějakého roku 1640. Děkuju, tady paní se hlásila, můžete mi říct, ten můžete využít. Dobrý večer, já se jmenuji Jana Simonová a mám dotaz, který navazuje trošku tady na předchozí dotazy, ale především se týká role rozvojového světa v celé té záležitosti. Mně se zdá, že my o tom moc nevíme, nebo vůbec se tomu moc nevěnujeme pozornost. A de facto, když se podíváme na teda tu krizi probíhající, tak je to vyloženě krize, vznikla ve finančním světě díky ohromným podvodům, které dělaly americké banky. Ty potom vyrobily ty bezcenné CDOčka, rozvezly to po světě, bohužel více si koupily evropské státy, ne snad Česká republika tolik, ale některé evropské státy jim uvěřily. Ale ne, ta krize vlastně moc nezasáhla rozvojový svět. Nezasáhla ho zle mého názoru ze dvou důvodů. Jednak rozvojový svět má už dlouholeté zkušenosti s Američany a mezinárodními finančními institucemi, které de facto jim poskytovaly pomoc, ale vždycky je ještě jako dotlačili víc k zemi. Všechny krize, v podstatě Mezinárodní měnový fond a Světová banka, jejich recept byl utáhnout kohoutek, že jo, nechat utíct zahraniční kapitál, tak jako škady bylo řečeno, a v podstatě to vždycky zaplatili ty místní lidi. Takže poté, co teď velká krize se řešila úplně naopak, že teda se začaly tisknout peníze a tím de facto Spojené státy i ta Evropa to jakoby přežili bez větších následků, ale rozvojový svět už, zejména ty mocní země, postupují jinak. Oni už si tohle to uvědomili a nikdy už se přestali spolupracovat s Mezinárodním měnovým fondem a dávají si pozor na to, aby se dostali do této závislé zadluženosti, tvořejí si svoje rezervy finanční, vytvářejí rozvojové banky a tak dále. Čili moje otázka je, abych teda byla stručná. Já si myslím, že v tom rozvojovém světě, zejména v těch BRICS zemích, vzniká jakoby nový systém ekonomický v tom smyslu, že přestože je to kapitalismus, tak ty státy se většinou snaží více či méně ten finanční sektor kontrolovat. A to si myslím, že je velký plus, z kterého bychom si přinejmenším
měli vzít příklad. Taky teď jsem koukla do té vaší knížky a tam jsem viděla jenom tabulku investic, který v podstatě během minulých 15 let se zdvojnásobily z rozvojového světa a spadly na polovinu z toho vyspělého světa. Teda teď to trošku zjednodušuju, není to tak úplně všude, ale já mám pocit, že vlastně ty režimy nebo ty systémy, které se vyvíjejí v tom rozvojovém světě, že jsou trošku jakoby napřed v tom, jak znají ten systém a jak se, a už leta se prostě snaží nějak proti tomu bránit, aby na to úplně závislí. Takže moje otázka je, jestli bychom si z té Číny a z jiných zemí teda a nemohli vzít nějaký příklad a jaké? Tak, k tomu, co říkal Jarda tady, no máš pravdu, že samozřejmě došlo k velké záchraně, že jo, ten bail-out, to znamená, plně se projevilo to, ta privatizace zisku a ze společenství ztrát, to prostě měříku, ale já tam vidím jakoby dva momenty. Ten první z nich je, že neustále narůstá dluh, obrovský, jo. A nemyslím jenom veřejný, prostě ve všech sférách, jako vyšla studie McKinsey, která popisuje, to je prostě neuvěřitelný, jo. A několikrát je to 2,5krát, no určitě víckrát než 2,5krát se vyhádáme, teď nemám tam ty čísla, teda studia ty prvé. A tam tedy dochází k dramatickému nárůstu, což koresponduje i s tou změnou, že stále ta ekonomika prostě je stále víc uvěrovaná, stále více spoléhá na úvěr. Což znamená, že vlastně celý dominantně teda ten západní svět se přetváří v ekonomiky a la Island a la Kypr. To si prostě koleduje o... To si prostě koleduje o další krizi a tam se právě třeba Martin Wolf s Financial Times myslí, že už by nebylo možné ustát prostě jinak než změnou peněz. To znamená monetizací dluhů, tím, že centrální banka plně kontroluje emisi, peníze jsou veřejný statek, nesmí se emitovat pomocí komerčních bank. Jo, to byla krásná změna, jo? Ta krize předtím být nemusela, ale upřímně na to tomu směřuje prostě a jednoduše. Prostě my nemůžeme mít takovouhle páku v tomhle světě, takovýhle leverage, a to navíc teda se situace samozřejmě tý ekonomiky, která je stagnační a ten dluh prostě už nemá ty stimulační účinky. Jo, mě to připomíná trošku jako když si berete čím dávější dávku nějaké drogy a ono prostě už to nefunguje. Jo, tak takhle jakoby vypadá ten západ, že se furt dopuje víc a víc a samozřejmě ty výsledky tam nejsou. Nějak ještě k té revoluci a k tomu, jestli nějak se třeba bojí nebo ne, já si myslím, že se bojí, tak jste nepocitěval, ale že se nebojí. Jinak si myslím, že se strašně bojí Syrizy, to je vidět na té vztahní zuřivosti, to je, jakým způsobem se jí snaží zadupat a si jako vznosně zničit, to bylo vidět. Ale nedávno jsem se dívala, já sleduju Nový ekonomický institut, to je takový jakoby alternativní, myslím, že ze Spojených států, z Velké Británie, kteří právě dali ty návrhy, a měli svého člověka v Davosu, a ten tam mimo jiné říkal, že hovořil s řadou těch manažerů hedžových fondů, to jsou spekulanti, a že u nich zjistil jeden společný trend, a to je ten, že si pořizují soukromá letadla a rezidence na Novém Zélandu a všude možně, s tím až to bouchne, aby rychle mohli utéct. Víte co, to je na tom ten paradox, že oni v tom věří možná víc než my. Protože mají ty fakta, oni totiž ty informace mají. Oni ví, jaký je reálný stav toho systému. No, takže věříme tomu alespoň, tak jako spekulujeme. Tak, pár říše římské, to je, myslím, velmi dobrý dotaz. Já to tam zmiňuji stručně u toho cílka. My jsme se dostali, jako ta západní společnost, skutečně do fáze, kdy ta společnost je strašně komplexní. A možná už dokonce jsme v té situaci, kdy vlastně na chod té společnosti vydáváme víc, než jsme schopni vyprodukovat, jo? Což už je jedna z těch známek toho kolapsu. To znamená, kdo jí k tomu může. Já to mám v tom černém scénáři vývoje. Je to něco, čeho se docela dost obávám, ale není to scénář, který by byl bohužel jako zcela nepravděpodobný. Jo? A vidíme to, já teď nemyslím jenom tu komplexitu té společnosti, ale když se podíváte na ty elity. Jo? Jedním ze znaků kolapsu civilizace je, že si vybírá nekvalitní elity, řečeno. A v téhle situaci přesně jsme my jako západ, jo. Když se podíváte na ty lidi, jako jo, co jsou prostě ty prezidenti, to je strašný prostě.
Jo, nemyslím jenom morálně, ale inteligenčně obecně. Jo, to je prostě třetí, čtvrtá liga a to jsou lidi, kteří nesou jako odpovědnost. Katastrofa. Takže to si myslím, že je jeden z těch příznaků. A v té skupině BRICS, já si ji tam podrobněji nevěnuju. Já jsem k tomu trochu skeptická celkově, musím říct. Nesa proto, že bych intenzivně nesledovala, co dělají. To si myslím, že je potřeba. Je to v řada oblastí velice inspirativní ve sporu. A já si myslím jistá, že to je inspirativní jakoby i pro ten západ jako takový ve svém celku. Protože ty z něj prostě dohání. Oni na té fázi nejsou. A protože jsou včleněni do toho systému, tak dohání pomocí toho, co já bych nazvala státní kapitalismus. No. Jestli to je inspirující, já si prostě myslím, že ve velké většině nikoli, což neznamená, že jednotný prvky třeba suverénní formy vypadá docela hezká věc, když se to správně uchopí, ale celkově si myslím, že ne, že skutečně řeší jiné problémy. A i když už teďko jim došlo, že musí udělat kontrastruktury, konečně, což jim chválím, ta nová rozvojová banka BRICSu, jo, to, že si budou obchodovat ve Vianech nebo něčem, to je všechno dobrý, ale pořád jsou v systému globálního kapitalismu, pořád hrajou na cizím hřišti. Jo, oni samozřejmě už proti tomu systému trošičku jdou, tím pádem jsou nebezpeční a narážejí, bez zesporu ta Rusko-Čína, partnerství Rusko-Čínu, to je eminentní nebezpečí pro Spojené státy geopoliticky i ekonomicky, jo. Ale ještě pořád prostě ten systém je závislý na kapitálu. Kapitál je doma ve Spojených státech, to pořád platí. Jo, pořád platí, že hrajou na cizím hřiště, a teď je otázka. Budou mít dost za A odvahy, za B invence politické, ekonomické, aby toto překonali? Já to nevím. Já tam spíš vidím snahu dohnat, předehnat, ale nejsem si jistá, jestli si uvědomují ty limity toho. Ano, tohle není jejich svět. Oni se integrovali do systému, který stvořil Západ. Tak, děkuju. Teď poslední kolo, prosím, takže poslední tři dotazy, kdo se hlásí. Tak dáme, vidím kolegu vzadu, jsem tady, pak teda kolega nahlas, prosím, hodně nahlas. Já jsem ještě knížku paní docentky nečetl, možná bych se tam dozvěděl odpověď na moji otázku, která se týká techniky a technologií, protože ty jsou stále mocnější a mocnější a čím dál více a více zasahují do našich životů a ovlivňují nás, ať chceme nebo nechceme, ať se nám to líbí nebo nelíbí. A proto se chci zeptat, nepřišla už doba, kdyby bylo třeba jasně říci, že prostě techniku a technologie, že už nám přerostly přes hlavu, že nejsme schopni se s nima nějak vyrovnat nebo ovládat je takovým způsobem, aby nám prospívali, a nebo ještě jinými slovy řečeno, není už čas na to říci, že technika a technologie už přinášejí víc škod a ohrožení než užitku? Děkuju, tady kolega se hlásil. Nahlas prosím, anebo využijte můj mikrofon. Je toho hřiště, jak jsi říkala. Není to cizí hřiště, tam rozvádá toho dolaru? V ten moment, kdy ten dolar moc toho dolaru padne, o co se snaží Rusko s Čínou, tak jestli právě nevím, jak je změny toho hřiště. A druhá poznámka, použiju jeden výraz medicíny, a sice základní onemocnění. Já bych to převedl na to, o čem se teďka bavíme celý večer. Základní onemocnění těch jenů, které se dneska bavíme, je degenerace našeho myšlení, degenerace západního myšlení. A jestliže dnes jsme tak už degenerovaní, máme na to vymyslet něco, něco jiného prostě, protože zdegenerovaný něco nemůže produkovat něco, co není zdegenerovaný. Děkuju. Tady ještě. Tak, paní doktorka mluvila, já bych ještě někomu, kdo připadáme, kolega ještě nemluvil. Vy jste mluvil, aha, tak je to někdo, kdo nemluvil. Tak, paní doktorko. Ten ekonomický systém by měl být znovu vrácen do pozice, kdy je součástí demokratického systému.
A ten demokratický systém, ten je vždycky závislý na komunitě. To znamená národ, stát, případně něco jiného. A s tím souvisí to, že ten ekonomický systém a vůbec jako systém jako takový státní musí vnímat lidi nejenom jako ekonomické bytosti, ale musí vnímat lidi takové, jací jsou, že lidé jsou kulturní bytosti, morální bytosti, bytosti, které jsou schopny se rozvíjet, intelektuální bytosti, a to by mělo být součástí toho ekonomického systému. Nejenom cucat lidí a vzdělávat lidí potřeba ekonomického systému. Naopak, ekonomický systém, jak už jsem řekla předtím, musí sloužit úrovni lidí. A ta lidská existence je mnoho vrstevná. Ano, takže ten poslední otázka, technologie. Víte, já si myslím, že to není vina technologie, to je vina nás, že s tím neumíme zacházet. Abych tu technologii z toho nevinila. Já si myslím, že to, co nám selhává, je ten celospolečenský rámec, ve kterém prostě ty úžasné věci, které můžeme vytvořit, neumíme využít. Řečeno jinak, jsme hodně chytrý, jsme hodně málo moudrý. No, nevíme si s tím rady. No, ale tohle je pro mě otázka právě toho společenského systému, ve kterém se pohybujeme. Jako v systému, ve kterém všechno je podřízeno zisku jako hlavní hodnotě, můžete čekat jako moudrost, jo, to prostě nejde. To se rozpoluje. Tak. Ale to, že je tam možnost toho civilizačního kolapsu z nezvání těch technologií, ne ve smyslu technické, ale celospolečenské, jo. Víte, jako žádná civilizace podle mě teda nikdy jako neskončila tím, že neuměla něco spočítat, ne? Skončily z jiných důvodů, no, s tím rozpory, nerovnost a tak dále. Tak, k tomu hřišti, ano, tady jste zmínil, ta síla toho neoliberální kapitalismu je v tom, že on má perfektně propracované ty struktury, jak dostat to, co chce, jo, a který jakoby zdáhlivě vypadá, že jsou nezávislí, což je úplně jako geniální, jo, tím, jak fungují centrální banky, vemte si ratingové agentury, to je náhodný případ, jo. Vemte si třeba Rusko, jako já si prostě nemyslím, že by ruská ekonomika byla nějak jako v zázračném stavu, jo, to rozhodně ne, ale prostě aby měla rating ve stavu junk, jo, když máte nějakých půl bilionů v devizových rezervách, jo, to je prostě úplně absurdní, to je prostě politický nástroj, jo. A oni se tváří jako, že neutrální, drží, ale když o něco jde, tak s ním prostě udeří. Jo, použijou ho. Teda, dokud si ten svět BRICS, což se začne jmenovat, prostě nevytvoří tyhle ty vlastní struktury pro sebe, jakoby, tak pořád budou navázaný na těch ostatní záležitosti technologií, jo, a samozřejmě i politiky. Jo, oni pořád jakoby, jsou prostě integrováni, ale to byla dobrá zmínka. Ta degenerace západního myšlení, já bych řekla ano i ne. Já si myslím, že se projevuje hlavně u těch elit, což je právě příznak teda tý krize západu jako takovýho. Ale to neznamená, že mezi lidma na západě není potenciál a není spousta úžasných myšlenek. Je, jo, ale to nejsou ti, kteří jsou vytahováni jako elity samozřejmě, jo? To jsou prostě ty dole. Právě proto je potřeba jakoby zdolat tenhle ten potenciál, začít kvasit prostě. A řekněme si jako i bez obalu, že ten současný systém je nastaven tak, že, a to taky mám to přelomu, on prostě preferuje lidi, kteří mají sociopatický rysy. No, už on je nastaven, má tu parametry tak, že ty lidi vyzdvihává na ty největší pozice, ať už politický nebo ekonomický. No, a tím pádem jakoby proměňuje celý ty struktury v organizace prostě řízený na principe, která teda vykazuje jednoznačně, jestli sociopatie. U nás se tím krásně nabývá třeba pan profesor Koukolík, vřele doporučuju se podívat na některé přednášky, texty a podobně. Takže já si myslím, jakoby, že je v našich možnostech rozhodně vymyslet něco lepšího. Tam těch návrhů už spousta je, i nějakých zárodků, hnutí, akcí a tak dále. Ale je problém to prostě dostat do těch horních struktur. A tady nemůžu říct nic jiného, než že souhlasím s paní Jodroflovou. Víme se skutečně, ten neoliberalismus je založen původně prostě na homo economicus, to znamená, že člověk
je prostě ekonomický tvor, který ve všech svých činnostech neustále uvažuje způsobem, a co mi to kápne, co mi to přinese, jo, což je prostě vulgární degenerace člověka, ale ono to působí obousměrně, prostě když ten systém, když mu dáte jistá jakoby pravidla, tak on nutí lidi, aby se chovat tím způsobem, že jo. Máte lidi potom, aby přežili, tak přizpůsobují svoje chování tomu systému. Právě proto je tak strašně důležitý do něho vnášet ty cizorolí prvky, které budou postaveny na jiných hodnotách, než na těch současných, na tom ekonomickém uvažování, prostě na ně všechno. A vy jste to tady vlastně řekla za mě, já tady přemýšlím, jak bych nazvala ten systém humanitní, nebo to prostě ten systém měl podporovat emancipaci člověka. Emancipace člověka, to je prostě to základní, jeho všestranný rozvoj v komunitě, v míru. Tohle je ten cíl toho systému, ty velké transformace, ke kterým musíme směřovat. Díky, že jste to tak krásně nadhodila na konci. Já jsem zapomněla na Advara Dolaru. No, Advara Dolaru je samozřejmě do značné míry daná tam, že ovládá ty struktury a samozřejmě také tím, že k němu pozemní konkurence. To se možná postupně vytvoří, ale říkám, tohle je otázka politického odhodlání představitelů skupiny BRICS. Protože když si uvědomí ten pravý stav věci, tak si prostě musí říct, my si musíme vytvořit ty kontrastruktury a pak už ale nebudeme takový kámoši s tím Západem. Protože v tu chvíli jsme nebezpeční. Mají na to tu obavu? Já nevím. Humanitárně bombardovali budou. Tak, já bych velmi rád poděkoval Iloně Švihlíkové za její zajímavou přednášku. Takže jenom to děkujeme.